DJ Santa Rosa, Santa Rosa. Desde la cabina, sonido 96.7. Llega DJ Santa Rosa, Santa Rosa. ¿Pensaron que nos olvidamos de ustedes? A que no adivina, ¿quién regresó? 5, 4, 3, 2, 1. Now it's time to have fun. ¡Atención! Hit me. 1, 2, 3. Hit me. 1, 2, 3, 4. Jetzt ist hier Achterbahn! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Oh yeah! 5, 4, 3, 2, 1. Now it's time to have fun. ¡Atención! Čekáme na vás. Nová jízda, tak se breakdance, pojďte se vozy, Takže můžeme vám představit další atrakci breakdance. Zase novinka. Dneska letos se s breakdancema roztrhl pytel. Tentokrát to František Grandel za 60 Kč. Pojďte nahoru, zavadí okamžik, budeme odjíždět. Nová jízda, tak se breakdance. Malíte se vlasy videem zábavné jízdy. My vás voláme mládeži, mládci a děvčata. A protože opět novej ten breakdance, tak opět ho nebudeme hodnotit. Nechám vám tak rok, aby si to vyladil a pak se teprve po roce budeme začít hodnotit. Tak uvidíme, jaká bude jízda. Na Facebooku to říkal, že je to takový přeplácený, no ale když to vidím naživo, tak to jde, tak naživo to vypadá líp, tak no co? Nevěděl, že se to někdo snažil. Tak je úplně stejný, jako má třeba Tomáš Hodí, nebo tak. A jenom má to úplně stejný, jako u toho Honzy novýho, co jsme na něm byli před chvílí. Tak teď už je tu jízda, a jdeme na to Onride, zajízdej. Sponzorujeme nová jízda, tak si přijde, sponzorujeme nová jízda. Tak jsme se ji zvedli. Na začátku. No tak ono má taky zvedací ten novej, ale on to nezvedal. Thank you.
hodně to bylo. Nebo se jde máš, dvaca děvčata, jindé baraníci, jindě vidně. Zná to rád, jak se vyjde, spojte se po Zimpovi, my vás nevoláme. No tak tady už to jde do finále, jak jsem řekl, hodnotit to nebudu, ale kdybych to měl s tím Honzou novým, co jsme byli před chvílí, a s tady tím od Františka Rangla, tak František Rangl se o něco snažil líp. Ale zatím celkem z těch nových, co jsem zažil, tak zatím pořád vyhrává Dřípu Janeček. A to je konec. Ne, tady konec jízdy. Jo, má jízda se pojede, pojde nahoru, pojďte se vozy, pojede do zábavné jízdy. Opravit jízdou to či nebudeme, protože tu nejsou skoro žádný lidi, on je to založený, že break tady. Tak to se strašně dlouho čekali, jak chceme ještě něco s tím natočit. Takže opravit natočit na příště.